BXB kruh. A ze středu C na levou ruku. No to je proti slunci, tak nevím. HXF změnit směr a nechat vytáhnout otěže, před F otěže zkrátit. A pracovní klus, KH od stěny ke stěně. C stát 3 až 4 kroky zpět a stát předním krokem vchod. CXC kruh a přitom X pracovní cval jedenkrát kolem, mezi C a X nechat vytáhnout otěže, X opět zkrátit. C pracovní klus, CXA kruhy změnit. A pracovní cval, FM skoky prodloužit. Mezi M a C pracovní cval, C pracovní klus. HXF změnit směr, lehký klus a kroky prodloužit. F pracovní klus a ze středu G stát, nehybnost pozdrav. Opustit obdélník v A krokem na dlouhé otěži. No, usmál se, tak teďko zmáčknou.